YouTube kanálu KD Last Level. Dneska si dáme 1v1 a uvidíme, jak to vyhraju nebo ne. Samozřejmě, pokud chcete, dejte sem odběr a podpořte nás, jsme noví začínající youtubeři a budeme takhle točit, takže užívejte si celý videjko a jdeme na to. Už nám tady začíná první 1v1. No. Takže, tak, dáme si aranky, já si vemu strašně zbraně si nevadí. No, někdo říká, že jsou to strašně spam zbraně, ale pro mě nejsou, jo, no, jako, jsou pro všechno, to je. Ale jdeme na to, snad to vyhrajeme. OK, takže... Jo. Dostáváme, dostáváme. OK, borec nám rozsekává čou, borci. OK, já se jenom potřeba přebít. Tak, no nic. OK, už... OK, tak teď už... Kámo, co? Ok, ale nějaký dobrý ten borec. Yes. Au. Tak jo. Borec už není. Pokud se vám líbí videjko, zahoďte sem like a odběr, jak říkám, nechceme žebrat, samozřejmě jenom, my jsme byli rádi, že jste nás podpořili, jsme začínající, jak říkám. Kámo, ok. No nic. Tak víte co, z té budu, ok, tam je loadout. No, nic lidi, co se smrzl. Ok, tak to bude už nedal. To už nemohu rozdechat, borci. Jak říkám, riválským musíte mě hrát, ano. Ne každý je dobrý v rivals. Ok, borec jsem vzal už RPG. Jdeme na to, pořád to tady já mám. Jakž. Ok, borec. Jo, jsem dostal. Už nemá šanci. No. Hi. Okay. Já jsem koukal, že tohle je lepší. No a zkusíme potom taky pozměnit trochu zbraně, ok. Borec dostal, bídu. A to má autoshoot, borci, autoshoot. OK. Borec má lagi, koukám na to. OK, tak to OK, takže prohrává to docela. Jako je mi líto, že má lagy, no, ale tak jako, co já s tím můžu dělat, že?
Ale jinak dobrý, málo mě porazil. OK, ale on mě možná porazí. To nevíte lidi. Tak já ho. To je. Autoshoot, no jo. Konec chtěl autoshoot. No tak autoshoot. Co dělat? Počkejte borci. Jestli ho teď neporazím. Já ho nechám vyhrát, protože já chci zkusit s ním. OK, necháme ho. Dobrý. Dáme si only snipe, tak to jo. Se to dělá prostě pěkně. Ne, bez tak, takže já taky. Jak jste viděli, já ze slipů jsem docela dobrý, jako. Chci kecat. Umím to lidi. Abo. OK, bude se někde tamhle. Jo, no tak. Mi zatančil, OK. To si pokazil, protože já teďka půjdu katanu, až bude chtít střílet. Kámo, dobře, já. OK, mě spadá. Bude sledovat. Nic, autoshoot, borci, autoshoot. Ale tak jako nemusí používat ten autoshoot, ale OK, no tak co. Hold hraje na mobilu, tak to necháme. Ty vodu. Čo to jo? OK. Ne. Lidi, pardon. OK. Borec si moc věří. Tak víte co? On na mě dělá tlaky, borci, jo? Tak já budu taky na něj dělat tlaky. A vy víte čím, borci. Můj úkol je se k němu dostat, freeznout ho. To se určitě povede. OK. Nestih, dobrý. Už by mi utekl. No. Jste použil tu taktiku.
Sorry bro, musím to vyhrát, nemůžu prohrát. Dneska nesmím víc prohrou, borci. Okay. Vůbec už nejde snipu, jsem se všiml. Ale RPGčko. Okay. Sorry bro, to je prostě vyhrát. Okay. A já nejedu jako na plný ty úvahy, jako bych se úplně snažil. Jako já ho chci trochu jako i nechat. No dobrý, tohle to dal, to je borec. Borec, zabiják, chlape, tleskám ti. Jsi zabiják, kámo, jsi zabiják. Já jsem věřil, že to dáš, já jsem ti věřil. Okay, takže teď už jako musím porazit, protože to je můj cíl, jako jo, znám to. Tak jo. Sorry bro. Ale my zase půjdeme tenhle ten skill, jo, protože tam ten borec zase porazil. A já věřím, že mi dneska nedá ani jeden kill, no, i když má snipu, ale to je jedno. Musíte jenom rychle to reagovat. Okay. Může spadnout. Brať se snaží, jo. Byla chyba. Já se za ním nechci dostávat. Na co přešel. OK. Já mám jako... OK, borec spadl. No tak to jsem mohl taky čekat, že jo. A já to dám, vidíte, já vyhrávám zatím. Co borec už nedá. Sorry bro, je to moje výhra. Já nemůžu mi dát ani jeden kill, bro, já tam si vyhrál, já jsem slíbil. Tady, mým fanouškům, našim fanouškům. Hele, takhle, borce, já to vyhraju, jo. A budete nebrně, jo. Okay, borec. Sorry, bro. No, tak to je jedno, ale vyhrál jsem to, No, takže... Aha, tak borci, tak nic. Já si myslím, že pro náš YouTube kanál a dnešní videjko to je vše. Užívejte toto videjko a čus, borci.